Zdravím vás, tady Lexa a se mnou je tu opět Isaac. Dneska jsem si řekl, že bychom se mohli kouknout na normální run, a to za Lazaruse. Lazarus, pokud se nemýlím, má stejný stat jako Isaac, má 3 životy a jeden extra život, když nás zabijou. Potom tady máme náhodnou pilulku, která byla held up, paráda. Máme tady zlatý místnosti, jako vždycky v normálním runu. Uvidíme, co tady máme, a bombička. A máme tady, Rotten Baby. Ale chtěl bych si ho otevřít bez toho, aniž bych šel na ty spajky, fajn. Rotten Baby nám samonuje mouchy. To mám rád. Tak, tady jsou jehlice. Dostali jsme hit, nevadí. Koukneme dál, bezhlaváci a bobáci. Fajn, koukneme se do bobků. Penízek. Tak, vlítneme do další místnosti, kde jsou bobáci a tadyhle ten novej parchantík, dobrý, zabila ho moucha. Tak, v bobkách nic není. Elková místnost a je tu boss. Páni je spumizani, easy peasy, ty jenom prděj. Dobrý. To jo, rád bych nějakou bombu. No, dostal jsem klíč. No, nevadí, jdeme na bose. A máme tady, tyhle ty nový naháněče. Au. Dobrý. Jeden je mrtev. Tak, teď ještě ty. Hodně nám pomáhají ty mouchy, to jsem rád. Dobrý, je po něm. Pozabijíme ještě bobky. A dostali jsme Mr. Dolly, Range, Tears Up a spoustu srdíček. Já si tady ještě doprohlídnu tohle patro, kdybych dostal nějakou bombičku. Máme truhlu, máme tady šedivý šutr, ten bych rád odprásk. Koukneme se ještě sem do těch bobků. A i moucha, dobrý. Nic jsme nedostali, škoda. Máme tady ještě nějaký dvě místnosti. Čarovený pavouci. Dobrý. A dvě bomby, přesně to jsem potřeboval. Ale ještě si to doprojdu. Tady obětní spajky, to nechci. A máme tady Envyho. Doufám, že mi dá něco hezkýho. Hlavně se soustředit na jednu hlavu, potom na druhou, no. Přesně takhle ne, ale no, tak teď tady mám spoustu hlav. A je dobrý, jsou u sebe. To nějak vydodžuju. Tak, a je to další dvě bomby. Parádička, máme 4 bombičky. Docela dobrý začátek. Díky tý Mr. Dolly jsme dostali i nějaký šedivý, teda černý a modrý srdíčko. O, otevřeli jsme si Mr. Mega. Bomba se nám vrátila, tak to je bomba. Co máme v truhličce? Další bombičku a červený srdíčko. Paráda. Teď docupitáme sem, sebereme si srdíčka a vlítneme do dalšího patra. Tak, časově? Jak jsme na tom časově? 3 minutky, 3,5. Tak, tenhle ten trinket nechci, ale kouknu se do zlatý truhly. Co tu máme? Tahle ta hlavička nám dělá to, že máme 100% šanci, že se nám otevře ďábelská nebo andělská místnost. Ta karta, která vysamoní po celé místnosti bobky. To se nám bude hodit. Počkám si na nějakou velkou místnost, buď čtyřkovou nebo stačí elková. Odbouchnu si tady šedivý šutr. Nemám klíč. Budeme muset někde schrastit klíče, aby jsme měli na zlatou místnost i na tadyhle tu zlatou truhličku. Tak, tyhle ty jsou mrtví, jde nám to jako po másle, dobrý, 3 penízky, no, potom, když tak odprásknu. Tak, mouchy nám hodně pomáhají, tady by mohla být tajná místnost, není, ale máme klíč, tak se kouknu rovnou do zlaté místnosti, kde máme, tohle nechci ani, to nemá cenu si plejtovat bombu. Je spaceový item, díky kterému prdíme, a to bych stejně nevyužíval, takže škoda bombičky. Teď něco hitlo, to je škoda. Nějaká zpropadená moucha mě trefila. Tak. Máme tady spoustu bobků, ty bych rád odprásknul, kdyby z nich padlo skamnělý hovínko. Jo, a mám tu kartu, kterou asi použiju tady. Určitě ji tady použiju, budeme mít plnou místnost bobků. Dobrý, ještě tady ty 3 a použijeme jí. Prd. Spousta bobků. Tak to než rozmlátím, tak tady asi udělám střih.
Tak, paráda, máme spoustu penízků, konkrétně 99. Nějaký životy se nám tady objevily, spoustu červených srdíček, ty asi nevyužiju, jedině kdybych v ďábelské místnosti měl Dark Booma, což by se nám hodně hodil. Dostali jsme i skamenělý hovínko, takže parádička, jsem spokojený. Jenom by to chtělo nějaký klíč, ale to asi nedostanu, no, škoda. Tak, jinak tady je monstro. Au, to bylo zbytečné. Tak pojď, monstráku. Tak, hotovo. Co dostanem? Jesus Juice, Damage a Range. Paráda. Dark Boom. Já si ho vemu, proč ne? A vemu si i sestřičku Maggie. Protože teď budeme mít životu vážně hodně. Vlítni na to, kámo, vlítni na to. Ber to. Tak, super. To jsem zvědavý, co mi všechno vyprdá. Pojď, nejdřív sebereš všechno. A potom si počkáme, co nám dá. Dobrý, to bude stačit zatím. Pojď sem, pojď ke mně. Yeah. No, uvidíme, co nám všechno vyprdá. O, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 modrých srdíček. Super. Kouknu se ještě sem, protože bych vážně chtěl ten klíč, aspoň se kouknu do toho obchodu, když máme 99 penízků. O, tak nic, co se dá dělat, nevadí. Vlítneme do dalšího patra. A jsme tu kejvky jedničky, půjdeme do zubatice. Dvě černý srdíčka, proč ne? Tak, pavouci na stěnách, dobrý. Zúžená místnost, tak ty šly hodně rychle. Máme klíčandy, paráda, turety, OK. Na ty pozor, tahle ta tyrkysová vybouchne. Šup, pojď. Dobrý, jo. No, hlavně, že říkám pozor. Dobrý, espu mi za ní. Tak. Máme to hezky rozehraný. Sice máme 13 minut, ale máme to hezky rozehraný. Pozor na černý červíky, jsou nepříjemní. Tak, tady máme klíčando. O, cricket head, to nebudu měnit. Damage up, ještě nám to zvětšilo slzy. Turetáci zase. Tak pojď, kámo. Dobrý. Jdeme dál. Obchod, tam rád půjdu. Uvidíme, jestli tam bude greet nebo ne. Není. Rozhodně si koupím klíč, kouknu se i tady na pilulu, bad guess, dobře. A nahážeme nějaké penízky do donationy. Zlepšil se nám obchod, budeme mít tam o předmět víc. Doufám, že tam naházím co nejvíc penízků, když jich máme požehnaně. Vypadá to zatím dobře, ano, házej to tam, kamaráde. O, mohlo to ještě chvilku vydržet. Tak, co tady máme? Vybuchující mouchy a Batmany. Jeden Batman je dole, druhý Batman je dole, teď jsem se nechal hitnout, nevadí. Paráda, malí gyšáci, 5 koruna, vemu, proč ne? A jdeme dál, čabák. Pozor, prdnu si na něj. A je to rychlost, to se hodí, a co máme tady? Krampuse. Oh yeah, Krampus, pozor. Ten může mít i otočný brainstorm, a sakryš. Dobrý, dole, Krampusová hlava se nám otevřela. A máme tady uhlí. Uhlí nám zvyšuje damage, čím dál dostřelíme, tím větší damage máme na slzách. Parádička. Časově asi nebudeme stíhat tu Super Challenge Room, nebo jak se jmenuje, nevím, jak se jmenuje. Tak, další penízek, elková místnost s pavoukama, dobrá. Dáváme si to jak páni. O, děkuji ti za srdíčko, tady máš ještě jedno. Dobrý, hodnej kluk.
Tak, tady máme spumizaná bobkáče. Bomba. Zúžená místnost, kde jsou střílící hlavy. OK. Dobrý. Tak, co tady máme? Obchod. Tak to si vemu, to si vemu. Předmět, co má Lilith, to jsem ani nevěděl, že je ve obchodech. Kouknu se i tady na Hegmana, OK. Díky tomuhle předmětu se nám zdvojnásobějí ty pomocníci, jak dobře víme. Tak, tady jsou jenom mouchy, to by mohlo být v pohodě, to v pohodě. Tady zkusíme tajnou místnost, nebyla tam, takže může být, ne, tady nebude, aha, nevadí. O, nějaká místnost za dva klíče, mám jenom jeden, takže tam se nekouknem. O, naštvaný pavouci, o. Bobkáči. Dobrý, bomba. Takže tajná by mohla být i tady. A je tu. Zlatý bobek. A kdybychom potřebovali další prachy. Dobrý. Ještě by to chtělo tu zlatou místnost. Koukneme se po zlatý. Tady není další dva zlatý bobky. To nepotřebujeme. Takže zlatá místnost bude tady. Ne. Tak bude za další místností ještě. Klíčando, super. Ještě není zlatá místnost, jo? Tak bude tady. Oh yeah. Je tady. Tak. Super, koukneme. Tenhle ten item nám dá zpomalovací efekt na slzy. Není to zas tak špatný item, může nám zachránit kejhák. Udělám si zkratku, sice nám to sebralo jednu bombu, ale lepší než to obcházet. Gurdjas. Tak, to je parádička, ten by nám nemusel toho moc udělat. Vystřílíme ho hezky, tak a je to. Co dostaneme? Jo, ještě tady máme pitliky. Dobrý. Ohohoho, grow hormony, speed a damage. A tady tři červený truhly. Dobrý. Tak nějaký srdíčka a nějaký pavouci, fajn, jdeme dál. Jdeme dál, máme tady zubatici, tam půjdu. Zase dvě černý srdíčka jako minule. Skeletoni. Žádný strach. Tady ohně jenom, tři červený truhly, nechce se mi tam. Tady budeme mít máminu packu. Ještě jednu. Tak, jdeme dál. Červíci. Bomba. Elková místnost s najtama. No, aspoň jsem si to usnadnil. Ty jsi mi vysamonil pavouka? Teď nejsi hodný kluk. Batmani, dobrý. Další klíč. A máme tady bose. Ještě bych rád našel obchod, když máme tolik peněz. A zlatou místnost určitě. Zase najti. Tak, tohle jsme zpomalili. Zase jsme ho zpomalili. Tak, už jenom křikloun. Další klíč. Tady ty rychlíci. Dobrý. Tady jsou křiklouni. Fajn. Jukneme sem. Tak, to jsme pořešili hodně rychle, dobrý. Ježiši, tady nic není. To je škoda. Sakrýš. Pomoc. Dobrý. Pomoc. Fajn. No, tak teď se budu muset vrátit. Doufám, že to nebude úplně nahoře. By mě naštvalo. Tady by mohla být tajná, zkusíme. Je tu. 99 bomb. Super. Pyro. Uděláme si zkratku. A jukneme doleva. Zlatá místnost. Co tu máme? Máme tady infestation. To nám bude samonit pavouky. Brainstormoví pavouci a je tu obchod. Šup. Fajn. Koukneme do obchodu, grýďák, to jsem očekával. Tak ten šel hodně rychle dolů. No, tamhle na ty penízky kašlu. Dobrý, takže jdeme na bosáka, kde bude asi double trouble. To znamená, je to? Ne, frail, jo, double trouble.
To znamená, že tady budou dva bosáci, no. Má lepší pískání než... Oh, tamten. Ale dostávám teda i hodně damage, no. Safety pill, Evil Wrench, paráda, a Book of Belial. A ho nepotřebuju. Sice nevyužívám tu truhlu, ale abych ani nevyužil moc to Book of Belial, protože máme to, máme velký damage, zvládám to i bez toho. Tak, pesič nám neotevřel tajnou místnost, co máme tady? Tohle, anarchistik, cookbook, vysamoní bomby a tohle je na chvíli nesmrtelnost. Teda dá nám to štít, no, takže asi tak. Máme spoustu pavouků díky tomu infestation. Ale oni jsou blbouni a narazili do té části tajnán z těch nepřátel, kde jim nic neudělají. Nevadí. Tak, super. Musíme... Au. Zmáčknout dva čudlíky. Pozor. Jo, to je ten bumbo. No, to... To jsem zvědavej. Až budu mít tady nějaký penízky, nechám to, aby si to sežral a uvidíme, jak se bude vyvíjet dál a dál. Tak. Chceme se odprásk, nevadí. Super. Tady máme turetu červenou chodící a chapadla. Vem si penízek. Dobrý. Tak, malí hantáci. Tyjo, těch pavouků, to je parádička, zase mi líbí. Bobek, dobrý. Máme tady bose, já bych radši do obchodu nejdřív. O, málem jsem tam nalít. Tak, tyhle ty prchantíci, to šlo rychle díky pavoukům. A máme tady obchod, super. Nějaká kartička Judgment. Za srdíčka, jo. Nic nám nedal, škoda. Vemu si mapu, ta nám pomůže. No, jinak nic jiného brát asi nebudu. Tebe odprásknu, nic si mi nedal. Dva klíče, super. A jdeme na bosáka. Zase jsem tam málem nalít. Dobrý. Tak, časově jsme na tom docela bídně, škoda, že si neotevřem... O, my už jsme u maminy, aha. Škoda, že si neotevřem tu super, super těžkou challengeovku. A je tady si vysamoním pomocníky. Dobrý. Au, trefila mě. Fajné, fajné. Synthoil, damage a range up. No jo, už máme plný damage, paráda. Brimstor nějak asi nevemu. Vemu si tadyhle pitlik, když uděláme kolo, udělá nám to pentagram a potvoránci se o to zabijou, když tam půjdou, a vememe si Brimstorm. Máme dobrý týrsy, takže se nám to rychle nabíjí. A teď budeme nezastavitelní. Tak, kudy půjdeme? Půjdeme asi nahoru, tamhle bych si troufal říct, že to bude. Peňous, jo, promiň, jsem ti ho sebral. O, no, dobrý. Prdeláči, zase jsem se nechal hitnout. Sakryš, moc životu nemáme, pozor na to. Chtělo by to nějaký ty životy. Puberty, to nám nic neudělá. Fajn. Dobrý. O, tak jsem se zmýlil. Není to tady. Tak to bude napravo. Do zubatice teď nepůjdu. Nemám moc srdíček na rozdávání. Tak, tady tajná nebyla. Zkusíme ji tady. Bomb máme dost, takže to můžeme zkoušet. Tady taky tajná nebude. Les. Dobrý. Takže tajná by mohla být ještě tady. Zkusíme. Dobrý, je tady. No, tak tyhle z ty houbičky odprásknu. Dobrý. Dvě pilulky. Co máme tady ještě? Nic. Ještě se kouknu sem. Nic. Takže dvě nějaký pilulky. Speed down. A health up, jo. Tak ten si rozhodně vemu. Životu moc nemáme. Tak, klíčando tady je. O, ty kondomy. Tady jsou. Dobrý, spousta pavouků. Půjdeme sem a sem. Fajn, to jsme dali. A máme tady bose a žirafáky. Dobrý, pohodička. Teda Toma, to je rychlé. No, šlo to hodně rychle.
Range up to nevyužijeme, máme brainstorm, ale to je jedno. Tak, asi to nepotřebuju, ještě bych se hitnul. Byl tam pentagram a bezhlavý děťátko dělá, že za sebou necháváme krvavou stopu a pentagram je damage up. A je to nebudu potřebovat. Radši si nechám životy. No a máme tady poslední patro, myslím si, že to bude tamhle vlevo dole. Dobrý. Helková místnost, kde jsou zadky tyhle ty a tureťáci, jo. Tak pojď tureťáku, dobrý, ještě někdo tady? O, vedle, haha, dobrý. Je to? Tak, jdeme dolů. Pičky, paráda. Jo, a je tu boss. Fajn. Jo, já si myslím, že bychom to mohli dát. Uvidíme. Vysamoním si kamarády. No, máme ty pavouky, ty dají docela čout. A je to parádička. No, vlezeme do truhly a máme hotovo. Tak, tady intro, teda outro. Tak, běž do truhly. No. Schovej se tam. Ne, on něco vytáhne. Ne, schová se tam. Ne, vytáhne. Otevřeli jsme si Edena. Bigotten Baby a Eden je otevřený. Fajn, tak jo. To bude všechno pro tohle video. Jsem rád, že jste se dokoukali až sem. Pokud jste se dokoukali až sem, mějte se hezky a pa pa.